Vážení Pražané, děkuji vám, že jste měli vůli a trpělivost sledovat předvolební boj v Praze. Jsem přesvědčen, že v nadcházejících volbách rozhodneme mezi nostalgií, nepromyšlenými experimenty a rozumným rozvojem města. Rozumný rozvoj zajistí jen ti, kteří mají jasnou vizi. Praha v tuto chvíli potřebuje vítěze se silným mandátem, který bude čelit potenciální roztříštěnosti názoru. Jedině tak město udrží jasný kurz. Slibuji, že i po volbách zůstanu Tomášem Hudečkem, který je na straně Pražanů, nenechá se lobistickými skupinami zahnat do kouta, bude se zasazovat o transparentní město a bude stále dbát na to, aby peníze už nezmizely v tunelech. Společně můžeme v pátek a v sobotu 10. a 11. října vzkázat kmotrům a jejich kamarádům. Praha vám nepatří. Děkuji za pozornost.